Jirko, jak hodnotíš remízu s Mladou Boleslaví? Tak šance byly na obou stranách. Škoda, že jsme v druhém poločase jsme byli lepší, měli jsme více ze hry, oni taky hrozili z breaků, ale měli jsme to asi urvat. Já jsem se měl dvě šance, bohužel jsem nedal. Měl jsi jednu velkou, když jsi šel vlastně sám na golmana, přehodil jsi ho, ale netrefil z bránu. A potom ještě jednu, když jsi šel sám na golmana a trefil jsi jeho. Tak tam to byl centr do kapsy, tam jsem se těžko dostával, už tou nohou to bylo ve vzduchu, ta druhá šance to byla tutovka, no, to má být gol. Podal golmana, bohužel jsem to měl pod nohou, nepadlo to tam, no. Ty jsi se dostával z těžkého zranění teď dlouho, připisuješ to trošku tomu, že nejsi úplně rozhraný? Tak to ne, to bych měl dávat za každý situace, jako zraněný jsem byl, ale na to se nedá vymlouvat. A jak jsi na tom? Teď se do toho postupně dostávám, sice jsem zavařený po tom zápase 40 minut, furt si říkám, že to je strašná porce, když to je nic, ale postupně se do toho dostávám, no. No teďka jsi hrál nejvíc po svým navratu, že jo? Teď mám vlastně druhý zápas po půlroční, tři čtvrtěroční pauze, no. Druhý zápas, tak bude příště zase víc minut, no. A proběhlo to bez komplikací rekonvalescence? Nějaký problémy tam byly, ale to k tomu asi patří a jdeme dál, no. Musíme furt makat. A co tenhle bod pro vás znamená po tom ztraceném zápase na Spartě, dá se říct? Jestli to něco znamená, my musíme vyhrávat každý zápas, musíme jít od zápasu vyhrávat to a bod bohužel jako je málo pro nás. Ve druhém poločase to bylo pak trošku rozháraný ta hra, co chybilo k tomu, abyste třeba jakoby si vytvořili větší nějaký a kompaktnější tlak nějaký? Tak tam už to bylo nahoru dolů, bylo to vabank, jak oni šli do přetíslení, my taky, už to bylo jako nahoru dolů, moc větší tlak asi, těžko říct, no, měli jsme šanci, zase jsme šli dolů, bylo to těžký, no.